Vy jste přehlíd jednu drobnost. V politice je každý slovo vážený jinak. Jo. Dokud jste Dan Hůlka, hele, a zpěvák, a prostě cokoliv budete říkat, tak je to jiný, než když jste politický reprezentant. To je pravda, no. A je, to je prostě něco, na co já si teď samozřejmě musím zvykat. To, ono to bude rychle. Protože lidi to dávají najevo rychle a samozřejmě hned, když vyslovíte jaksi svoji politickou orientaci, tak získáte celou armádu odpůrců, ano, těch, ano. Co získají, teda co sdílejí jiný názor. A máme v Česku tu kulturu, že se vám vydělají na dveře nebo něco takového, ty v baráku. Ale takže je to ještě o to trošku těžší. Jste na to připravený třeba na ty střety, no, politický i občanský? Varovali mě předtím prostě všichni mý kamarádi, kteří prostě se o mě bojejí, že mě to semela, že to odnesu. Už se mi stalo pár nepříjemných věcí, který jsem musel překousnout a říkal jsem si, v podstatě všechno špatný, pane, co dobrý, musím se naučit tohleto snášet, protože ve chvíli, kdy člověk vysloví prostě svůj nějaký politický názor, postaví se na něčí stranu, tak se musí připravit na to, že prostě lidi, kteří s ním souhlasejí, tak ho za to pochválejí, poděkují mu, což se mimochodem taky stává. Zatím naštěstí těch pozitivních reakcí jsem zaznamenal víc než těch negativních. No tak vy jste furt v partaji asi, ne? Ne, ne, já jsem nikdy nebyl v partaji. Jako myslím s klukama se SPOZ. Ne. Ale je pravda, víte, to, že se angažujete, je vaše ctnost. Přestože třeba tak, že to někomu nekonvenuje, takže se snažíte změnit ty poměry a angažujete se, se musí vnímat jako cnost. To, jak se vám to bude pak dařit, už bude jiná věc. A co všechno způsobíte, vám pak sečtem na závěr. Ale to je pravda, to je jaksi bez diskuse. Ale na druhou stranu, tak vy jaksi politickou zkušenost jinou nemáte, než to rozhodnutí, že jo? Vy jste předtím... Já mám poslední politickou zkušenost, když jsem byl předseda stávkového výboru na konzervatoři v roce 1989. No, a to byly zlatý časy. A to byly teda opravdu zlatý časy. Bylo to krásný, protože já jsem... Mě bylo 21, já jsem byl v ideálním revolucionářském věku, takže to je prostě jedno z nejkrásnějších období. Pane, ale teďko se blížíte do ideálního politického věku. A teďko samozřejmě už jsem dospělý pán, prostě je mi 45 let. Čili tak občas prostě... cinknete o moudrosti? Možná. Ale hlavně já teda, jako když to řeknu hodně zjednodušeně, tak já do toho jdu hlavně... z takového úplně prozaického důvodu. Celý život všichni sedíme prostě po hospodách a nadáváme. Sedíme ne, v divadelním... Teda. No, dobře, tak vy jste ale výjimka, že? Ten kult váš teprve, že přijde to. No to bude strana ale... Soumraku Jana Krause. A nebo tak ne v hospodě, tak v divadelním klubu. A všichni furt nadáváme prostě na politiku, na politiky, ale nikdo s tím nic neudělá. Tak já prostě jsem si řekl, že to zkusím. Ano. Je možný, že to nedokážu. Je možný, že budu moc slabý. Myslím si, že ne. Teď jsem prostě nabitý energií a jako... Chtěl bych fakt něco dokázat, možná to zní strašně naivně to, co říkám, ale je to tak prostě. No a máte někoho, na koho máte žízeň jako politicky? Samozřejmě mám, ale to myslím, jako, že se nehodí, abych proč tady řekl. To? Já právě, to je třeba jedna prostě z těch věcí, já nechci sklouznout do té polohy prostě, která je v Česku a možná i jinde ve světě v politice obvyklá, že prostě budu prosazovat svoje názory tím, že budu prostě špinit a nadávat na někoho jiného. Ne, ale tak dejme tomu politicky. Co je teda, vy říkáte, chcete se věnovat kultuře, líbí se vám ten zákon o prokazování majetku, což je asi problém, ale dobře, jako záměr, to chápu. No ale musíte mít něco, co vás nejvíc provokuje, po čem chcete taky jít, jak si, i když to nebude váš obor, že jo, jak si vy chcete dělat v tom, kde tomu rozumíte, ale co teda vás tak jako nejvíc dráží v poslední době a chtěl byste, abyste tomu jaksi mohli zabránit nebo to nějakým způsobem ovlivňovat pozitivně? No já si myslím, že to... Takový hlavní problém je jako podle vás v Česku. Hlavní problém je podle mě v Česku. To je jako těžký odpovědět krátce, že? Je prostě těch problémů je strašně moc a myslím si, že ty problémy jsou, že ten základ těch problémů je v podstatě v té politické kultuře, která u nás je to o lidech, který tu politiku dělají.
A je to prostě, zase se vracím k tomu samému, prostě mě spousta lidí řeklo, co lezeš do politiky, tam prostě slušný člověk nemá co dělat a já na to říkám, dobře, tak všichni si tohleto budeme říkat a žádný slušný člověk tam nepůjde, bude to furt stejný. Takže já si myslím, že jako... No to je pravda, ale takový tři hlavní problémy v Česku. Politicko, společenský, to nemusí být jenom politika, ale takový tři věci, co vás hodně štvou, jako to neberme, že jsou to ty hlavní. A to, když jako se nad tím zamyslíte, to hlavní, kdyby vám někdo dal tu moc, že by řekl, v rámci vašeho politického působení tyhle věci budete moc rapidně zlepšit? No, tak vrátím se k tomu, o čem jsem mluvil. Politická kultura parlamentu, když jsem si pouštěl interpelace z parlamentu a viděl jsem tam, jak se tam dohadujou a nadávají si, tak mi to připadalo jako ale viděl jste třeba britský zkuska. Interpelace? To jsem neviděl, britský no. Ne. A je to stejný? Nebo? No ne, to je daleko větší CRS. Daleko větší CRS. Oni ještě vstávají, hlučejí všichni, to má úplně takovej jaksi řád zborovej, oni to mají za těch pár set let už výborně zažitý. A má to velký grády, oni teda jaksi v parlamentě se moc nešetří. No. Tak já prostě zase mám ten názor, že v tom parlamentě vlastně, ať je člověk za jakoukoliv stranu, tak je tam hlavně kvůli tomu, aby dělal něco pro tu svoji zemi. Že jo? Ne, takže, to jo, to jo. Takže ale... proč jako tam si nadávat, když jsme tam všichni kvůli tomu samému a musíme se stejně dohodnout. No tak on je nadávat a nadávat. On je taky rozdíl. On v tom britském, oni se jaksi dovedou tvrdě označit v rámci britských zájmů a podobně. Jasně. A není to tak osobní. U nás je to zase hlavně osobní. A my jsme tak malá země, že není divu, protože jsme vlastně všichni příbuzní. Ale dobře, tak politická kultura a co ještě? Politická kultura, pak je to hlavně samozřejmě tak, ten boj s tou korupcí, protože opravdu, když člověk jako je normální občan a sleduje některé ty kauzy těch různých zlodějů, tak to prostě je fakt něco hroznýho. A to by se samozřejmě mělo změnit. Proti no a tomu pak ještě. Proti tomu je potřeba hodně bojovat. No a co by mi tak jako, že abych nikoho nemeroval. Jste dost spokojený jako. Ne, já nejsem vůbec spokojený, to ne, není takhle, ale potom třeba zase se vrátím k tomu svýmu tématu, prostě myslím, že velký problém je prostě podfinancovaná kultura, podfinancovaný školství, že jo, protože... No ale tam jsme u toho, kde byste to vzal? Já to nastuduju. Já no, to někde najdu. Ne, ale ono, jako, víte, jak to je? Představte si, že máte stovku a složenku na 1000 a vy řeknete, já to nastuduju. Jo. Tak já vám dopředu jsem schopný říct, jak to dopadne, to studiu. Samozřejmě. Jste schopný zaplatit desetinu. Já si myslím, že tohle je jako hodně velký zjednodušení toho problému. Takže... Těžko porovnávat státní rozpočet s 1000korunovou složenkou. No a sledujete teď tu kampaň jako všeobecně? Samozřejmě. No tak to je ráj na zemi. Za měsíc je tady ráj na zemi. Samozřejmě. Všichni nám dají všechno teď. Zvednou minimální mzdu, snížej maximální daně, všechno. To je takový bago, co tu bude za chvíli. Teď bych odsud nešel ani za Boha. Jo. Já jsem hrozně, hrozně zabejčený. Já, no když ale, něco prostě... ale když vás bude také vydražďovat. Když mě budou vydražďovat, doufám, že no, mi nepovolejí nervy. No. Protože to jako... teda, kdyby vám tam nepovolili, tak nevím, kde by vám povolili už.
No, kdybych si myslel, že mi tam povolí, tak bych tam nechodil. Ne, prostě. Ale tak musíš, jako, je to počítat. O tom, že by mi tam povolit neměli ty nervy. Prostě. Ne, to je základ českého parlamentu. Jsou tyhle ty, to, co jste před chvílí říkal, ta politická kultura, to jsou ty osobní podpásovky. Vy jako umělec, oni vám budou dávat najevo nějaký inža tamhle z okresního města, který má diplom, protože byl v komunistické straně, tak vystudoval. Ano, ano. A jinak neví o inženýrovi už nic. Tak vám bude dávat najevo, že vy jako umělec jste pro politiku diskvalifikovaný. Jo, jsem, a že jste ťulda. Už jsem si někde přečet, že co se do toho cpe ten muzikálový hejkal. Nebo no, no, něco no. Muzikálový hejkal. V tom je ta tvorba nekonečná v Česku. A to oni vám tam vymyslej názvy. Že? Jo, ať si vymyslej. No a třeba, že byste mu jednu plácnul nebo něco. Šel byste až takhle? Neříkám, že k tomu nikdy nedojde, ale rozhodně bych byl nerad, kdyby to bylo... Ve sněmovně můžete. No bych byl právě nerad, kdyby se to stalo tam. A jinak já jsem člověk, který opravdu se nenechá snadno vyprovokovat. Ne. A jsem člověk, který nesnáší násilí, takže myslím si, že nehrozí, že bych někomu rozbil držku, i když na to určitě budu mít někdy chuť. No ale tak párkrát se vám to přihodilo, ne? V životě. Jako, že jsem se popral? No, to samozřejmě. To se stane každému chlapovi. A proč by se vám to nemělo stát zrovna tam? Protože právě tím bych porušil to, co říkám. Tím bych porušil to, že se chci snažit třeba o zvednutí té politické kultury parlamentu. A víte, co já vám řeknu upřímně? Mně je jedno ta kultura parlamentu. Jako kdyby ta země prosperovala, oni si tam dávali do psů. Já bych řekl, je to tam tvrdý, ale vědí, co dělají. Ale jdou výsledky, no, jasně. Ale výsledky mají dobrý. Než takový ahoj, Jardo. To samozřejmě nemám na mysli, ale já jsem tím hlavně myslel, jakože jde o to, aby ty poslanci tam prostě si neléčili nějaký svoje vzájemné nevraživosti, kde jako když někdo za mnou přijde s konstruktivní kritikou, tak je to něco jiného, než když mi prostě bude nadávat do blbců. Dane, to jestli je konstruktivní, určujete vy. A skoro u každé kritiky zjistíte, že není konstruktivní. Jako to máme v sobě, že máme velkou inklinaci říct jak. To říkali komunisti, říkali kritiku, ano, ale ne očerňování. Jo. A soud to posoudil jako očerňování a proto 10 let nepodmíněně. Takže ono je to pak vždycky jinak. Ale upřímně řečeno, počítáte třeba právě s tím kolektivním rozhodováním? To jste nezažil ještě. To já zažil. To jako je zvláštní věc. To je pravda. To až vám řeknou, nezažil. Dane, my ti dáme rozvrh hlasování na příští týden. Nejen kdy, co je, ale i jak hlasuješ. To mi samozřejmě nikdy nikdo nedá. A no kdyby dá, mi to někdo, o to, jestli to jako kdyby budete... mi to někdo dal, tak ho s tím pošlu, pardon, do prdele. Čili to máme rvačku na první schůzi. Daniel Hůlka! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Macháček. Pan Petr Macháček, já myslím, že lepší, než abych já tady klábosil, bude vlastně vaše vlastní upoutávka jaksi vaší firmy. Já do toho jenom skočím, já jsem taky přišel s dárkem. Jo, to jste kdyby hodně. Náhodou se vám někdy hodili nějaký ideální dárkový poukaz na Alibi na míru. A co to je Alibi na míru? Uvidíte tady na takovým propagačním shotu. Rádi byste první víkend nebo cestovali na pár s malinkou nebo s milencem, například do Itálie. Ale to potřebujete tvořit že jste na pracovním meetingu ve Švýcarsku, vy státe překvapení a potřebujete se nerušeně vytratit z tepla rodinného krbu, aniž byste vzbudili prosím.
pro vytvoření pozvánky existující agentury na pracovní setkání s pohodňákem kolegem. Přes vydání fotografií vaší osobou na vámi zvolené místě budete mít k dispozici non-stop krytí po telefonu k hotelu, ve kterém se máte zrovna. Pokud potřebujete zamaskovat situaci, která se jí stala, nebo máte strach z odhalení činu, který měl zůstat v tajnosti, ať už se jedná o váš soukromý či pracovní život, služba Alibi Last Minute je určena právě pro vás. Tak, děkuji. Čili... Stručně a jednoduše alibi na míru, to znamená, potřebujeme takovouhle delikátní věc nějakou zamaskovat, ala milenky, nevěry, věry a já nevím, co všecko. Cokoliv vyjma trestní činnosti. Vyjma trestní činnosti, to je jasný. A vy na to vlítnete, já dokonce jsem dostal na službu dle vlastního výběru, tak jaký služby, prosím vás, bych si mohl vybrat? Jenom tak... No jako... pro vás... Ne pro mě, jako... Jo, takhle. To jako byste mě mohl říct pro vás, bylo dobrý, zbavení se kretén. A to bychom nabídli vaší paní. No, ne, já bych chtěl vědět, jaký je ten, jaká je ta nabídka v globálu. Člověk nikdy neví, takže... Vezmeme to od nejjednodušší. Nejjednodušší je služba, která se jmenuje Basic. Basic. Ta běží čistě jenom po internetu a spočívá prostě v jakýmsi... vytvoření určitý poukázky nebo určitýho alibi, který je pravděpodobně, nebo většinou ty lidi využívají prostě pravidelně v určitých periodách. A jenom na internetu jako využívají? Přes internet to běží. Jo, tak že si to objednám přes internet. V té službě nefigurují žádní živý herci, žádní telefonáty, nic takového. Prostě čili pro ale příklad... konkrétně teda? Pro příklad třeba člověk má nějaký koníček, ten koníček vadí partnerovi, má kvůli tomu prostě nějaký potíže, hádky, konflikty. Ten člověk ty konflikty nechce absolvovat, takže si objedná takovouhle službu a v pravidelnou dobu, jak je dohodnuto, dostane prostě pozvánku někam, že by měl prostě na lékařskou prohlídku nebo něco. Dejmo, na lékařskou prohlídku. Na lékařskou prohlídku zrovna ne, protože to je zrovna dokument, jako který není, aha, není možný tvořit. Ale čili vy zařídíte, aby jako on chodí každý úterý na kuželky, ale nechce, aby to žena věděla, přesně, protože ona nenávidí kuželky. A vy zařídíte, že ona si myslí, že každý úterý chodí někam jinam. A kam chodí teda? No v první řadě, my když to alibi tvoříme těm zákazníkům, no, tak my ho musíme vyspovídat, no, toho právě, zákazníka, no, aby to bylo použitelné na jeho život. Takže se chytlili, že v 50. Takže se vychází z pracovního života, no, z profesní sféry, nebo podle jestli koníčku. Jestli je šance na porady, jo, nebo takovýhle. Třeba. Dobře, tak to je basic. No tak to je celé jednoduché. Další služba se jmenuje Přítel na telefonu. Přítel na telefonu, to už je lepší. Což znamená, že člověk si může objednat, nebo klient si může objednat prostě službu takovou, že chce někam odjet, klidně jako v rámci České republiky většinou to bývá využíváno, a potřebuje být prostě permanentně krytej během celého toho takhle víkendu. Jede s milenkou, dejme tomu. Nemusí to být jenom s milenkou. Jako je chce to se netýká, hlavně ty služby se netýkají jenom nevěry. Jako ne, není to, ne, není ne, to gro. No tak gro, dobře, ale já si představuji, že chce vědět sama tady to před ženou, že jede do lesa nebo co? No to ne, ale tak se říkám, jsou tam koníčky, kvůli které mají ty lidi problémy. Jo takhle, no dost malé řešení v basicu. Nemusí to být vždycky ta milenka, ale tohle to je služba už vyššího levelu. Všechny ty služby jsou nastaveny. Tohle, že to má třikrát týdně už, jo? Ne, to nemá třikrát týdně, ale už, no, tam je nějaký, basicu, už tam je nějaký živý kontakt. Už se tam telefonuje. Jo, přítel na telefonu, přesně, to znamená, tak on zavolá. Teďko, on zavolá, co mu říká? No v první řadě on zavolá, nebo ještě jinak, minimálně lidi volají. V první řadě přijde poptávka po internetu, lidi se bojí zvednout telefon a využívat prostě tuhle tu formu kontaktu. Takže to přijde po internetu klasická poptávka. My na to reagujeme tím, že se zeptáme prostě, na kdy to potřebuje, na jakou sféru jeho života to je použitelný a atd. Ano. Pak se to uzavře a dohodne se prostě, kdy ta služba bude realizována. No a teď je to přítel na telefonu, to znamená, jak se realizuje, že někdo zavolá jako nebo co? No to znamená, že prostě někdo zavolá, domluví se hovor v určitou hodinu, že někdo potřebuje být vytažený třeba v tu danou dobu z domova. Takže jemu zavolá. A vy ho vytáhnete tím hovorem. Víceméně. No. Je pět, tak vypadni. Až takhle ne, samozřejmě. No nebo řekne, to bylo šéf, chce se mnou mluvit. Nebo, tam těch variant. No tak vyhrajete i toho šéfa, když variant, chtěl, když taky. No ne, já samozřejmě. No ne, vy, ale aktéři, někdo. Aktéři, a že ona třeba řekne, že má hrozně vysoký hlas,
na to, jaký má tvůj šéf hlas. Tak tam samozřejmě nevolá žena, když je to šéf. Ne žena, ale ten chlap může mít vysoký hlas. Ona řekne, ten měl dneska nějaký divný hlas proti tomu, jaký má jindy. Ale proto tomu vždycky předchází určitá porada, komunikace a ona musí šéfa, prostě jo. Říct všechno, aby to jo, bylo věrohodný. Že? No a tak pojďme dál, mě zajímají ty vyšší levly. Tak tohle byl přítel na telefonu, no. No tak, alibi na míru, úplně nejvyšší level je služba alibi na míru. No, no a to mě zajímá. No, pane Krause, hlavně v první řadě, my tady nemůžeme rozebírat know-how a způsob. No, know-how nebudeme, ale tak, takhle, uděláme to takový jako příklad, jo. Já si tady nabídnu zvolení. No to se napíte, no. Já vám dám zadání docela těžké. Dejme tomu. Chci jet na 14 dní s milenkou, ale po týdnu tu jednu chci vyměnit za druhou milenku. Alibi na míru. Výborně. Něco jednoduššího jste si na mě vymyslet nemohl. Přijďte být připravený na moderní dobu. V první řadě, kdybyste to měl být vy, tak, počkej, vůbec vás neobsloužíme. V takovémhle případě, protože vy máte tak známý obličej, když byste někam odjel, měl tam milenku. Mám si vzít hroušku nebo co mám? No, škrabušku třeba nebo. No tak napište ne pro známé osobnosti teda. Já tam zavolám, jak blbě, a řeknu, tyjo, to jste vy, no tak pro vás ne, ale když tam uděláte takovýhle extrémní příklad. Ne, tak já vám to zjednoduším. No. Na 14 dní s jednou milenkou zatím. No. A kam? No to je jedno, já pojedu, to máme do toho, kam? No, ale... Jenom vyřídíte, aby to doma my, byl klid. To my ale my k tomu potřebujeme spousty informací jo, od takhle, vás. Jo, takhle, že budete vědět, kde já jsem? No samozřejmě to musíme vědět, kde vy jste. Jo, takhle vy to pak za lepší prachy prodáte, že? Přesně tak. No to já vám přece neřeknu. Já vám řeknu, hele, potřebuji vyčistit tenhle týden. 14 dní s milenkou. No. No. Dejme tomu... Neznámý budete psychtem. Podrobený zpovědi, dostanete spousty no. Otázek. Ano, já vám je všechny no. Zodpovím. A teďko dejme tomu, jak to bude probíhat. Já doma řeknu, jedu na služební cestu, co bude pro vás nejideálnější, ať se s tím služební cesta, samozřejmě, služební no. Cesta. Řeknu, člověče, jedu na služebku. Prosím. No to říkám jako ženě, já to jako hraju. Jedu zase na služebku. Už mě to začíná lézt na nervy, ale musím. No. Žena řekne, kam a to já to všechno zodpovím, na 14 dní. Mm-hmm. Vyrážím. Milenka, tu si doručím sám, nebo ještě, už se do toho montujete vy? Jako, že mě dovezete tam, nebo to ne. Vy děláte jenom alibi. Přesně tak. Čili já vypadnu, Milenka čeká, říká, jak jste dokázal, říkám, alibi na míru, to jistě. Jsme na ostrově, šplouchačka. A teďko, co dělá alibi na míru? Já jsem v pohodě. No vy vytváříte alibi na míru, to znamená, co se děje? Já vám to tady nemůžu říct, ale tyhle ty věci. Jak to, no, že protože jsou tady kamery, protože no. To je součást toho know-how a já taký vám nemůžu... Taký know-how, no tak žena musí být ujišťovaná, že jsem... Ale to samozřejmě no, bude. Musí přijít zpráva a... nějaká ode mě, to píšete za mě, SMSky třeba. I tak je to možné udělat. Není ti smutné, Miláčku, napíše takový... to někdo ode mě? Navíc jsou takový IT technologie, že vy, když budete v Itálii fyzicky, no. Ale manželka si myslí, že jste ve Švýcarsku, no. Tak i v případě videohovoru, telefonátu, bude mluvit s váma, když bude volat na hotel, kde vy se máte nacházet a budete úplně jinde, tak s váma bude prostě mluvit, vy jste úplně někde jinde. No počkejte, například. Ona sice mě zavolá, vy mě přesměrujete, já jsem jako pracovně venku, nebo prdo já na lehátku, hele, je to vidět. Tak samozřejmě vy na to budete upozorněný. Já dostanu avízo, bude volat žena, musíte být v nějaký recepci. Samozřejmě bude volat na nějaký hotel, tam se i tam bude... No ne, ale teďka já budu na pláži s tou holkou. Čili já musím do hotelu, do recepce. No, tak tam si to dozvíte, že jo? Do kongresového salonu. Přesně tak. No ale vy mě dáte avízo. Dáme vám avízo v takovémhle případě. Dobře. Já se tam přestěhuju, ona mi zavolala, ne, otrava jako vždycky drahá. Položím a mažu zpátky na pláž. Třeba. Co pak vznikne? Voláte znova, že mě někdo schání třeba, nebo... I tak je to možný, ale jo. Pravděpodobně nás bude schánit hlavně vaše manželka, že jo? No, tak... Že by vás schánili kolegové nebo přátelé, na ně zase až tak pravděpodobně v této situaci. No já vím, no taky to s váma tady probírám, jak to jako obstaráte. No tak dobře, tak to je tahle služba, no tak nevím, ale... Můžu se no. Zeptat na něco? A co když tý manželce zavolá někdo z toho mýho zaměstnání? A řekne jí, že na žádný služební cestě nejsem. Tak to musí být ale zase takový zaměstnání, že to je na to použitelný, že se to tak dá vytvořit.
Takže v případě, že máte spousty nadřízených, jste tam obklopený mraky lidma a ty lidi to vědí a jste kamarádi s manželkou, tak je to samozřejmě problém. Ty lidi se likvidují okamžitě. Jedete na dovolenou jako a najednou zmizne celý vaše oddělení. Co potřebuje ve fotbale? Cože? Ve fotbale by se to hodilo. Ve fotbale by se to hodilo. No tak, a dejme tomu, no tak tohle bych si musel fakt rozmyslet. Vypadá, že tohle je poslední služba v mém životě. Ale teď vy tam nabízíte taky, jsem čet, rozchod, ale decentní, jako. Myslíte rozchodovýho agenta? Rozchodový agent. No ale tam je napsaný, že decentně. Žádná prasárna, jako čekáte na muže, jak už na ně nečekej. Ne. Jako jemně. Jemně. Ale tak co tomu předchází? Dejme tomu, že bych řekl, potřebuji rozchodový agenta, možná dva. Ale tak jak na to? Taky za sebou spousty otázek, já vám vy vyberete podle toho agenta? Prosím. Bude spousta otázek, ano, já vám je zodpovím, ano, a vy podle toho vyberete agenta. Přesně tak. No a teďko agent dostane za úkol rozejít mě. Přesně tak. Třeba s Milenkou. Ano. Takže se s ní sejde, vyvolá nějak po telefonu, no, vyvolá zájem, aby se s ním sešla. Po telefonu to většinou nefunguje, ten rozchod je cílem prostě se sejít. No a v případě, že dojde k tomu setkání, tak tam je prostě citlivou formou oznámeno. Citlivou důvody, formou. A teď by mě zajímalo, jak to vypadá zhruba, jaký tam máte model. Já jsem u toho nikdy nebyl. Já nejsem ten, kdo to provozuje. My máme aktéry a čili on se vrátí, vy řeknete rozejít, mu řekne, jo, a celý od krve a říká, jo, je to hotový. Péťo, buď klidný, jsou rozešli. No. No a co máš, písek na klopách? Nic. Tak, tak, pane. Čili to je kamikadze, no ale je to. No a pak tam máte to nejtěžší, jsem čet, je rozvraceč. No. A to je jako vyšší dívčí už. To je, no. A co dělá rozvraceč? Rozvrací. Čili to si mám objednat domů, jako kdybych to nemohl dělat sám, tak si ho. Tohle to je služba, která je nejčastěji využívaná v případě, že nějaký vztah je v krachu. A je třeba jeden, ho dodělat. Jeden z toho vztahu si našel někoho dalšího a motivem toho člověka, který si to objednává, je rozvrátit ten nový vztah, jo, a spoléhat na to, děvku, že ten dotyčný se vrátí zpátky. Přesně tak. A teďko, to teda to je jako dost těžký, ne? Je to těžký, no. Tam taky o to jde, aby ten agent začal chodit s tou novou. Ne. Se nestane, jo? Ne. Za ty lidi nestalo si se to ještě. No kolik jste dělali rozvraceček? Hodně. Hodně? A teďko vy rozvrátíte ten nový vztah, aby on se vrátil domů nebo ona? V první radě my všechny ty zákazníky upozorňujeme, že byť dokážeme z 90% ten vztah rozvrátit, tak neumíme zaručit vývoj té situace po tom rozvrácení. Rozvrace, jak chceš, a nejde to, nejde to. No ne, jako potom ten návrat samotný, jestli to k tomu takhle dojde. Rozvrácený to je, takže on se nevrací, hajzl. Rozvrácení mileneckého vztahu. Rozvrácení mileneckého vztahu, budíš? No to by musel být program Braceč. Možná dobrý nápad na další služby. Jako, jsme ho vrátili sice proti jeho vůli, ale máš ho doma. Musíš si ho rozvázat, až přijdeš, ale máš ho doma. No, ale nepočkejte, ale vy říkáte, že v 90 případech to rozvrátí? 90% má úspěšnost. A to je těžký to rozvrátit, ne? No tak ta služba taky trvá v řádu týdnů, že jo? Někdy to trvalo 2 měsíce. No dobře, ale jak rozvracíte? Pošlete tam mezi ně nějakou kačku? Tak si představte, že by vám prostě vběhla do cesty ideální žena podle vašich představ. Třeba. Jo, vy mě převedete na jinou a ta mi řekne, já jsem se líbí na míru. No pokud byste. No to, aby si člověk dával bacha dneska. No, i takový byly reakce pod článkem v diskuzích. Vy ho převedete, pošlete mu ještě hezčí. Jako pokud vy jste milenec, no, paní, která odešla z domova od manžela, no, tak my se budeme samozřejmě snažit, no, vás dostat od té manželky. No to je jasný. No, takže no, vám vběhne do cesty nějaká ještě ideálnější, než kterou máte v tuhle tu chvíli.
A teď v obráceně. Ano. Je žena, která odchází od muže a chodí s mladým chlapem. No. Je mladší než no. ona. Je takový situace. Ještě jednou. Žena třeba mě opustí a chodí ano. o 10 let s mladším ano. metrosexuálem. Ano. Nádherné. Ano. Všecko má i brejle. A teď co pošlete na ní? Nebo na něj? Nebo jak to tam rozvrátíte? Ne, úplně stejným způsobem. Zase jo. Akorát, no, tak jako to jiným způsobem de facto dobře, dělat. To budete, to pošlete mimino už jako... Aby jí zaujal, ještě hezčí bude, jako znáte, stejně že... Stejně jako tohleto okouzlení funguje jenom nějakou dobu a ve no. finále se to stejně ocitne pravděpodobně úplně ve stejné fázi, jako byl ten vztah předtím. No, počkejte, ale vy řeknete, běhne vám do cesty. Jako jak běhne do cesty? No tak musí to být situace, které působí no. naprosto přirozeně no, a tak kolikrát tomu, usudově. No tak dejme tomu, no tak kde je šance no, na přeběhnutí? No dejme tomu, nebudeme tady rozebírat konkrétní no, budeme, situace. Budeme, no. Mě no, ne, tak jde jako v restauraci, si třeba. Přisedne. No, no tak to je jednoduchý, ale že jo. A já řeknu, my nechodíme do restaurací. Víte, jednoduchý, ono to zase tak jednoduchý není, protože ty lidi, kteří se v této situaci ocitnou, tak no. bývají zamilovaný. Jo, a v té fázi problém, zamilovanosti, no. to jako není vůbec jednoduchý. No není, no. To jsou jaký elektrošoky na to, nebo co dělá? Musí se čekat, až je to přejde, nebo co? No ne, tak musí se do té situace nějakým způsobem vstoupit, že? No jak, tak mě řekněte, jako obecně. Know-how, obecně. No ne, tak někde se musí někdo objevit. Jo. No, tak doma to nejde. No, samozřejmě. Nemůže. No. Dovolený to nedáme snad. Takže restaurace. Zaměstnání. No, to si neumím představit. On je zamilovaný v práci na ní pořád. Myslím, ona pracuje jinde. Hmm. On je zamilovaný furt na ní. A jednou přijde úplně nová kočka s alibi na míru. No. A řekne, ahoj, co je ti? A jak se dostala přes vrátnici? Vy mě dostáváte strašně do strašně těžké situace. No teď chci vědět how, no how. A to je právě to, co nemůžu. Řekněte mi, how se dostane přes vrátnici. Dostane. Co? Dostane. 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 A najde mě. A najde vás. A řekne, ona o vás bude všechno vědět. Všechno vědět. A no a teďko ona mě tak jako ťukne nějak, jo, abych jako... To záleží na konkrétní situaci. A teďko... My samozřejmě budeme i od toho, kdo si to objednal, tak budeme vědět, na co vy reagujete. Jo, co máte ne. rád, jaký jo, máte koníčky, ne. jestli jo, ujíždíte jo. na tomhle, nebo na o něčem jo, jiným. Jo, takže jo. ona bude vědět, na jakou stranu brnknout, aby byste se rozvibroval, tak jak se rozvibroval. Čili je to takový pravý Ježíšek vlastně. Více ne. Akorát, že nechodí jenom 24. prosince. Jenom takhle, když ho pošle, aliby na míru. A teďko, jak vyberete tu ženskou? Jaký máme, se ženete? Máte jak? Máme kritéria. Mohl bych vidět, jak vypadáte. Jako, jestli máte katalog nebo něco? I tak se to dá říct. Jo, že řeknu, nebo... Nám je řečeno, jaký třeba ten chlap preferuje typ ženy. My to no. víme dopředu, že jo? Takže máme jako podle jakých kritérií no, vybrat. To sám nestalo, že selhal úplně. Ne, ještě ne. Sám ještě nestalo. Ještě nestalo. No a co si tak lidi nejvíc objednávají? Test věrnosti. Test věrnosti. Jo, to jsou finty jako ověřovačka. To je ale svinstvo. To je velký svinstvo teda. Čili ona zavolá, řekne, co děláš, kocoure? Celý mám pocit, že je to velký svinstvo. Zavolá, vy to dáte ženě, a to řekne, to mi stačí. Co jsi se ptal, kdo volá? Místo, abys to okamžitě položil, říkala, ro, tak už to měl. No. Čili test věrnosti, to je takový hodně. Co ještě? Hodně tu si objednávají teda hlavně ženy, samozřejmě. A rozvraceč. Taky dost, jo? Taky dost. A hlavně ono to má fáze, jakože někdy běží víc tato služba, někdy běží víc tam ta služba. A ona si nezbývá test věrnosti, pak si dá nějaký basic, ne? Pak objedná rozvraceče a končí tou pohřební služby, to už dělá někdo jiný. Nestalo se, aby jeden zákazník využil různý služby. Ne. Maximálně se stane, že jednu službu využije víckrát a dokonce i třeba v případě testu věrnosti. Aha. Že dotyčný člověk si stanoví, jaký mantinely tam mají být, co se u něj považuje za porušení věrnosti. To. Stane se, že k tomu dojde a dotyčný člověk řekne, a mně to je vlastně málo a já chci ještě víc. A já, když mám tady na službu dle vlastního výběru, tak můžu všechno, jo? Můžete všechno. Cokoliv. Cokoliv. Čili to jsem zvědavej. To si dám práci v zahraničí na rok. S rozvracečem.
Jako pojistku před barákem a tě rozvraceč. Třeba. Permanentní rozvraceč a rok práce to. Hele, pane Makáčku, jaký to máte doma, dobrý? Špatný. Prosím vás, a jak je to možný? Mám tam něco vlítlo z práce, nebo co? Ne, já mám... Já mám smůlu tu, že já mám nějaký podvědomý vzorec chování a já si permanentně vybírám typy komunistek jako partnerky. A to se projeví tak, že v určitý fázi vztahu oni mají tendenci mě znárodnit. A mně se to přestane samozřejmě líbit. Ale znárodnit znamená, že patříte všem. To je přesně to, co mám. Ne, ve smyslu finančním znárodnit. Jo, finančním. Hmm. Že vás obere o prachy jako. Ne, to ne jako, že obere, ale začnou být takový ty tendence, co je tvoje, už je naše. A to takhle. Třeba se vám to jenom zdá? Nezdá. No, pošlete si na to nějakou svoji službičku. Ověřováka nebo něco takového. No a jak to jde, ten kšeft? Dobře. Dobře, já jsem si to myslel. Petr Makáček!